čau lidi, dneska vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady zase s Kubou. Čau. Neboli s Jackem. Takže ukazovali jsme vám, jak jsme to tady dělali. Já si zapnu asi den. Kdyby to nikdo nevěděl, tak to sledujte. Takže dáme tohle, to nevím, jak se to jmenuje, takže dáme time, set, die. Nebo takhle se to nějak píše. Zpět. Die. Tak pak dáte jakože takovou šipku a nad tím, no, ičko. No a pak budete mít, cože mě to prostě mi to nejde. Jo, aha, musím se zavnout cheaty. Takže znova pro ty, kteří to nepochopili. Takže time. Prostě to neužívám, protože stavím. A to mám. Daj. Tak, už máme den. Já jsem se leknul. Strašně jsem se leknul. Takže já teď jdu teda stavit okna. Co jdeš stavět ty? Neříkám. No. Takže Kubovo to bude překvapený. To ukážeme až na konci dílu. Já se teda k němu nebudu dívat. A nebo může, až to bude mít to překvapko. Jednou až to bude mít. Nebo já se k tobě budu. Takhle neukážeme to divákům. Jo. To si vezme dílně na hlavu. Jo. To nevidí diváci. Aspoň takhle 2 okna. Máš díl. No. Cože? Když tak neřeknu. Až budeš mít dílně na hlavě. Jo. Já se teda k tobě kouknu, jak to vypadá. Ukaž mi to. No, pěkný. Takže to ukážeme teda na konci dílu? Ne, už to mám. Můžeš to ukázat divákům. Tak jo. To nejdůležitější je podlaha. No, jakože Kuba se snaží. Já se taky snažím. A moc nevím, teď nebudu strašně. No, tak dám. Budeme mít placatou střechu, jo? Tak jo, budeme mít placatou. Já jsem teď něco chtěl. Já nevím, jakou budu mít. Já si to udělám. Já to nepřečtu. To nechci. Budu dělat. Nebo já to nebudu dělat. Udělám střechu. Fakt. Jo, fakt. Dělám. Já po tebe dělám střechovou překvapení. Takže se nekoukej. Kdybyste se divili, co to... Já jdu zabít zombíky. Tak jo. Nekoukej se. Jsou zombíci. Kdyby, tak se nedivte, co to stavím, já stavím podklad. Kvůli tobě zombíku jsem si vykládal bloky. Teď musím si mít tu bíru. Já ty zombíky nechám ve vodě, jo? Tak je tam nech. Nevím, jestli teda Kubu dobře slyšíte, protože ten je asi metr ode mě. Že jo, Kubo? No, tak asi... Takže se za to omlouváme, aspoň... Když tak... Tak já budu křičet. Ne, tak já to upravím. Tak, no a ty tam namluvíš hlas, co jakože sám mluvil. Když to teda nebude dobře slyšet. Já si to nebudu asi pamatovat. No to je jedno, tak tam něco namluvíš. A mluv na hlas. Jo. Jo. No. Jo. Uděláme z toho jakože sérii 20 dílů. Doufám, že budeš mít placatou. Jak bys mi to namluvil, kamaráde? No tak si ji taky udělej. Ne, já si... Tak jo. Ale to... To mělo být překvapení. To jsi neměl ptát. Ale ty nemáš žádnou ty máš placatou, že jo?
Ne? To doufám, jakou budeš mít. Doufám, že ne. Takže udělám vám takový vlog, jak jakože jezdíme na bruslí. Na zadek. No, on furt padal na zadek. A ty taky. No. No tak ty jsi nepadal. Ty to umíš. Ty jsi nepadal. Já jsem často nepadal. Jo, ale... No, trošku si padal. Řekneme jako, že jsi trošku padal. No a ještě vám chci něco říct. Tohleto video vůbec, ale vůbec nemá scénář. Jenom tady něco žužláme. Žužli, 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 žužli. Žužli. Já vám to zpívám. Takže to vypadá jak naše steka z obchodu. Ta tvoje bude hezká. Moje bude hezká. No, pokud se bude divákům líbit. Tak. Jo, napište jedničku zase myslíte, že je Kubin hezká a dvojkou zase je Ondry hezká. Jo. No a, budete tam mít body, takže, nebo dáte tam 2, takže bude třeba moje hezčí a od 1 do 10 body. Já si myslím, že on je jedničky dostal. No, to by mohlo taky, ale v nějakým jiným díle, až to tady budeme mít dostavený, protože dneska jsme začali. To budeme mít. A můžeme si tam dát koní? To můžeš, já to tam dělat nebudu. To by vypadalo. Vypadalo, já jsem to tam taky dělat, když hrávám Minecraft. Nemám to na nabíječce. Hele, už natáčíme 7 minut, víš to? Aha. No, tak to... No, takže... Se klidně na mojí střechu podívat. Tak se koukneme na Kubovu střechu. Tak, porovnejte tu Kubovu střechu. Kubo, zastav se, už nestav. Tak, to je Kubovo. A tohle je moje. Takže já teď jdu sestříhat video, to první a to druhý, tohleto, jdu sestříhat. Takže my se s váma loučíme a u dalšího videa čau!